Pokud jste se rozhodli pro pořízení venkovních žaluzí na váš dům či byt, pak vás kromě výběru tvaru lamel, barvy žaluzie a doplňků čeká ještě jedna velmi těžká volba. A to je vybrat ovládání. Pojďme si proto popsat možnosti, jaké se u žaluzí nabízí. Nejjednodušší rozdělení je na manuální a motorické ovládání. V základním provedení jsou žaluzie většinou s tím manuálním. Toto ovládání se nazývá nejčastěji klika. Je to dlouhá tyč se dvěma klouby, která je okenním rámem protažená do interiéru a je svedena mezi okny nebo vedle okna. Ovládání klikou je velmi jednoduché. Klika se víme z úchytky, ohne se v obou kloubech a přidržením kliky v horní části a otočením dolní části vytahujete nebo stahujete žaluzí venku. Motorické ovládání už bývá většinou za příplatek, ale pokud máte víc žaluzí, to pohodlí, za to rozhodně stojí. Zde se rozlišují dva druhy motorů značky Somfy. Prvním je hřídelový motor s vypínačem. Vypínač je přimontován na zeď a žaluzí ovládáte stiskem tlačítka nahoru nebo dolů. Druhý je pak motor I.O. na dálkové ovládání. Toto je nejkomfortnější varianta. Dálkový ovladač můžete přenášet libovolně v místnosti a stiskem tlačítka můžete třeba z gauče regulovat světlo v místnosti. Jelikož se jedná o nejpropracovanější variantu, můžete si zde vybrat ovladač jednokanálový, pětikanálový nebo nástěný dálkový ovladač. Jednokanálový ovladač je schopný ovládat jednu žaluzí nebo jednu skupinu žaluzí. Můžete jim tak stahovat či vytahovat jednu žaluzí například v obývacím pokoji nebo třeba všechny žaluzie v celém bytě, ale bez možnosti zastavení některé jinak než ostatní. Nástěný dálkový ovladač je totéž, co jednokanálový, je primárně určen k montáži na zeď, ale nemusí být přímo u ovládané žaluzie, nebo ho můžete stejně jako běžný dálkový ovladač přenášet po místnosti. Pokud máte více skupin žaluzí a potřebujete ovládat zvlášť například žaluzie v obývacím pokoji a zvlášť v kuchyni, tak je vhodný ovladač pětikanálový. Vše záleží na způsobu elektropřípravy. Varianta ovládání na vypínač je sice o něco levnější, ale náročnější a dražší na elektropřípravu. Varianta ovládání na dálkový ovladač je dražší opřímač u motoru, ale zase daleko jednodušší a levnější na elektropřípravu. Elektrické žaluzie je možné doplnit o venkovní čidla, která zajistí ochranu žaluzie před poškozením povětrnostními vlivy nebo jejich provoz v souvislosti se slunečním zářením. Pokud jsou motory s integrovaným přijímačem rádiového signálu, pak lze jednoduše k motoru přesadit další dálkový ovladač zhodného výrobce. Pokud motor tento přijímač nemá, pak záleží na typu řízení, které bylo použito. V tomto případě bude nejvhodnější dotázat se přímo dodavatele tohoto zařízení. Od dodavatele se pak můžete například dozvědět, že řídící jednotka umožňuje dodatečnou instalaci rádiového přijímače nebo naopak, že musí být případně nahrazena jinou variantou nebo že bude nutné doplnit stávající instalaci i o další zařízení. V některých případech dodatečná instalace dálkového ovládání nebude možná. Velkou výhodou I.O. motoru je možnost připojení řídícího systému pro počítače nebo smartfony, Tahoma nebo Conexon. S touto vychytávkou pak můžete dětem zatáhnout žaluzí, pokud jste na to například zapomněli, třeba i z postele v ložnici. Stačí jen pár kliknutí v aplikaci ve vašem telefonu. Stejně tak jde stínění i jiné připojené I.O. produkty z vaší domácnosti, například garážová vrata nebo příjezdové brány, ovládat třeba z dovolené. Nejste si jistí, jestli jste před odjezdem zatáhli žaluzie na okně do zahrady s řídicím systémem a vaším telefonem nebo počítačem, tento problém i hned vyřešíte. Tak a teď se stačí pustit do výběru. Žaluzie vám budou pomáhat zpříjemňovat domácí prostředí každý den a proto je volba správného typu ovládání nadmíru důležitá.